Ahoj, já jsem Krištof a tohle je můj nový mikrofon. Odspíváš na něho celý koncert, Krištofe Michale? Ano, jistě na něj odspívám celý koncert v Binku na Ušere. A výtečně, takže my s kapelou Portless společně s Henry Dean 29. listopadu v Lucerna Music Baru zde s kapelou Vejt a při té příležitosti pokřtíme naši druhou desku a těšíme se na vás. Yeah. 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 Yeah.